Caballero, ať už zní jakkoliv italsky, tak je to španělský slovo, který ve volném překladu znamená něco jako gentleman jedoucí na koni. A to by mělo symbolizovat jednak volnost pohybu a taky eleganci. A tohle jsou přesně synonyma pro Fantic Caballero 500 Rally. Italská značka Fantic je tady už o nějakých 68. z minulého století a konkrétně Caballero, ačkoliv v trošičku jiný podobě dřív, je tady už od 69. A dřív to byla taková terénní teenagerovská malá motorka a v podobě, jaký ho vidíme dnes, se vrací Caballero v roce 2017, kdy oživila italská značka původní retro styly, původního offroadového retro ducha a dala nádech tomu novému stroji, který má v sobě 500kový motor. A tohle už je několikátá generace právě Caballera v nové podobě a ještě lepší než kdy dřív. Ačkoliv motorka vypadá pořád dost podobně a těch změn není zas tolik razantních, tak je tady pár zásadních změn a nejen v designu, ale vůbec v technice a celý to teď dává větší smysl, celý je to hravější, ovladatelnější a celý je to takový zase přesně jak z toho názvu vychází volný pohyb, gentleman jedoucí na koni, tak přesně tak se cítím na novém Caballeru, který je díky novým elektronickým featurám, novým věcem, co se týče motoru, tak je mnohem pružnější, je mnohem ovladatelnější, je lehčí a celkově je ta motorka zábavnější a lehoučká. Když se podíváme na design jako takovej, tak je tady pár přepracovaných detailů. A jsou to detaily, které zase tu motorku pozdvihly do té dnešní doby, protože ještě minulý rok tam bylo pár věcí, které si myslím, že v současné době byly trošičku zaostávající, co se týče nějaký modernizace. A na první pohled už to jsou třeba budíky, které jsou tady hodně jednoduchý, ale zatraceně funkční a s tou jednoduchostí hlavně vypadají dobře. Pořád zachovali takovej kulatý tvar, který samozřejmě ladí k těm světlům a k tomu retro stylu. Ovšem už je tady barevný displej oproti původnímu černobílému a tak to vypadá mnohem líp, je to mnohem čitelnější a samozřejmě těch informací tam přečtu mnohem víc než u původního modelu. Nový jsou tady designový samozřejmě třeba i blinkery, když už jsme u těch světel. Jsou to takový uzoučký, moderní tvary, jsou to takový ovály, když se podívám zepředu, tak je to takový oválný tvar, který zase sedí i k tomu kruhovému duchu těch světel nebo těch budíků a myslím si, že je to přesně takový ten krásný kontrast mezi tou moderní dobou a tím retro stylem, což se mi u těch motorek tohoto typu hrozně líbí, když se to dneska umí kombinovat. Samozřejmě nový jsou tady světla. Je tady nový zadní světlo, je tady nový přední světlo, jsou tam nový ledky, je tam trošičku pozměněný ten štítek, který má takovej tvar vosích plástů a samozřejmě, když pak jedeš večer, moc se mi líbí, když jsem měl třeba v tunelu a je to tak hezky osvětlený, je to takový nevšední a samozřejmě tam říška tomu dává zase takovej ten scrambler, tvrďácký styl terénní, takže to je moc pěkná záležitost. Nový je tady třeba bradový chránič, který už není ten oválnej klasický válec, který známe třeba z krosek, ale je takový zase modernější, je tam hezky čitelný ten znak přední, který já mám tady před očima a je to zase takový, že to dneska v té době vypadá o něco líp.
Moc se mi líbí, že u toho relíčka je ten vysoký blatník. Vypadá to zase víc terénně, vypadá to hezky, má takový tvary přesně jako hodně retra. Nečekejte úplně jako motocrossový blatník, který byl nějak moderní, ale přijde mi jak ze staré mašiny a tohle se mi strašně líbí a zase to dává takový ten nádech toho relíčka, který tady je evidentní ze všech těch prvků, nejenom z těch zdvihů, ale přesně z takových maličkostí, které mi dávají najevo, že sedím na té terénní verzi toho Caballera. Největší designovka, co tady snad je, tak jsou vejfuky. To je zase slast se na tohle dívat. Ačkoliv jsou dva a je to jednoválec, ten svod je tam jeden, je to rozdělený do dvou koncovek, který jsou od Arrowu, který spolupracuje právě s Fantekem a udělali tady krásný vejfuk, který teda nejen skvěle vypadá, ale on skvěle hraje. Když tu motorku nastartuješ, tak je to opravdu slast to poslouchat. A ani bych nevěřil tomu, že to je Euro 5 plusko, protože je to krásně slyšet, když si to skopu, tak si to krásně poprdí a ten zvuk je opravdu boží. Trošičku se tu přepracovaly ty plasty, mělo by to být o něco uší, dřív jsme viděli, že ta tabulka byla třeba tady v těch místech, teď je to tady takový hezký úzký, samozřejmě když se pak zvednu do stupaček, tak je to tady trošičku širší a může mě to občas překážet, ale samozřejmě zase je to tam tak schválně, aby to bylo trošičku odsegmentovaný, oddělený samozřejmě teplotně a aby mě to úplně nežahalo do nohy, což samozřejmě se tady povedlo a neměl jsem jedinkrát problém, že by z toho sálalo nějaký velký teplo, jako jsem zažil třeba u Triumfu, kde samozřejmě ten vejfuk je tady dost podobně pod tím sedlem vedený. Tam samozřejmě ten problém by trošičku větší, ačkoliv z většího motoru. Tady ten motor není takovej, takže to chlazení je úplně v pořádku. Vůči tomu samozřejmě, že to chlazení je v pořádku, tak u tohohle z toho motoru je přepracovaný i právě zmíněný chlazení. Jsou tady přepracované vodní kanálky, takže by všechno mělo zase líp chladit. Ačkoliv je to malý motor, tak se samozřejmě může v nějakých teplotách začít přehřívat a na tom tady Italové zapracovali a ta teplota je tady zase trošičku líp regulovaná. Takže i v tomhletom ohledu vůči i třeba těm svodům potom, tak si myslím, že to celý pak dává smysl a je to pak líp chlazený. Moc hezký je tady třeba i zadní sedlo, který zase má takový ten retro styl toho vzadu rozšířeného sedla, je tak hezky rovný. Tady vepředu to mám zvednutý, abych samozřejmě, když hodně jdu napředek, padám na tu nádrž, sedím v těch místech, tak to mám hezky vypolstrovaný. Je možná trošičku tvrdší, nedokážu si úplně představit, že bych na něm seděl nějaký dlouhý hodiny a jel nějaký velký cesty, ale samozřejmě jsem zvyklý na lecos, takže si myslím, že bych to zvládnul. Samozřejmě vzadu je krásně široký, takže když pak povezu spolujezdce, tak si myslím, že tam má krásnou oporu a samozřejmě oporu má i v zadních madlech, který jsou takový pořádný trubkový a držej fakt jako fest, takže si myslím, že ať už když povezu spolujezdce, anebo si povezu nějaký bagel, tak ho mám krásně za co přikurtovat už v tom základu a nepotřebuji tady mít nějaký zohyznej další držák. Z toho designu je samozřejmě moc krásně lakovaná ta nádrž. Motorka se nabízí ve dvou barvách, a to matný pískový, která je taková hodně offroadácká, mně se třeba líbí tyhle barvy, ale když jsem viděl tuhle krásně perleťovou, lesklou, tak jsem se do toho úplně zamiloval, protože zelená je moje oblíbená barva a tohle se opravdu povedlo. Je to takovej ten světlej nádech, zase to jsou takový ty za mě retro barvy a vypadá to prostě tady fakt pěkně na oko a pořád bych se na to díval. Takže tohle se mi moc líbí a vůbec celkově pak ta motorka i s těma zlatýma vidlicema, s tím zlatým tlumičem, tady ty koncovky, ta krásná nádrž, ty kulatý světla, blatník, tyjo,
Fakt se mi to celý hrozně moc líbí a není to jenom na tu podívanou, ale samozřejmě pak člověk se s tím nebojí někam vletět a frčet diku i v tom terénu a nebo si to dávat na silnici, ale ono to pak i krásně vypadá, tyjo, a to mě na těch motorkách hrozně baví. I to, že sem dají třeba takovýhle karbonový prvek, tak to je moc pěkný. Dá to tomu zase takovej ten sportovní nádech, takovej ten, že to má v sobě to ralíčko, že to je trošičku sporták, tak to je moc hezký. A co je taky moc hezký, jsou tyhle ty frézovaný přepáčka, tady ty držení, tohle. Tak to je taky na oko moc pěkný, protože jak je to vyfrézovaný, jak je tam ten prvek, tak to vypadá zase hrozně tak jako kvalitně. Vypadá to jak nějaká stavba, jako kdybych si to dělal v garáži sám. To samozřejmě nemyslím tak jako já, kdybych to spatlal, ale že to fakt jako by si s tím někdo vyhrál a přijde mi to jako takový originální kousek. A opravdu se mi to hrozně líbí a všechny ty detaily, i když je to motorka vlastně jakoby za ne tolik moc peněz, tak mi přijde, že ty Italové se s tím umějí krásně vyhrát a člověk se na to nemůže pak jako vynadívat. To je opravdu super. Já miluju zelenou barvu a tady ta zelená je úplně parádnická. Tohle je na tom Scrambleru úplně super. A to, že vyrazím od baráku a ze silnice hned slítnu na šotolinku, vezmu to přes trávník, přes louku a i když je to tady trošičku hlubší nějaká díra, tak ty 200 mm zdvihy si s tím úplně krásně poraděj a já jsem připravený na pořádný dobrodružství. A ta univerzálnost, že si to můžu krásně zkrátit prostě tu svoji cestu, než abych objížděl celou vesnici, tak to tady vezmu krásně přes louku, přes šotolinku. Trošku za to vezmu, protože mám teď vypnutou trakci a vypnutý ABS na zadním kole, protože jsem si tam hodil all terrain. No, takže si to můžu krásně zahamstnout. Šup. A jsem zase na silnici. A takovouhle zkratku jen tak s ničím silničním neudělám. A tohle je prostě na tomhletom typu motorek to úplně miluju. Ta univerzálnost a s jakou lehkostí se takhle dostanete úplně všude, to je prostě boží. A je to opravdu dobrodružství za dobrodružstvím. A ten vejfuk je krásnej. Ten zvuk, na to, že to je Euro 5 plusko. Tyjo, tak tohle jak si hezky zavřu ten plyn a ty otáčky jdou dolů a ono si to tak hezky poprdí. Tyjo, to bych od 5 kila, to bych ani nečekal. A je to takový hezký prásk. To je super. Jo, to řazení je tady takový jakoby hrubší. Není to úplně nejpřesnější řazení, co bych znal. Ale krásně to tam padá i bez spojky. Hezky si to odřadím. Takže zase k tomu konceptu toho Scramblera mi to hezky sedí. Jo, nečekám od toho, že to bude úplně vyhlazený, vymazlený. Co se týče techniky té motorky, tak začneme u motoru, který je samozřejmě jednoválec, 4taktní, vodou chlazený. Je tady zvýšený objem na nějakých 463 kubických centimetrů, což u původní verze bylo o něco málo míň kubíků. Je to furt taková ta 450 a samozřejmě zase se to trošičku zvedlo. Zvedly se tam i ty koníky trochu. Teď aktuálně je to 45 koní, což je pořád přesně na tu A2 řidičák, je to nějakých 33 kW,
a myslím si, že ačkoliv je to takhle v uvozovkách málo a jsem zvyklý na mnohem silnější stroje, tak mi přijde, že tohle je úplně krásně živý a že to jde hezky za plynem a samozřejmě hodně tomu pomohlo i ten elektronický plyn a ta elektronická klapka a ty vylazené mapy. To, že už tady není lanko, pomohlo tomu, že je to všechno líp řízený, vstřikování je líp řízený a ten motor je takovej nejen kultivovanější, ale pořád si zachovává takový ty koule a umí za to vzít a je to krásně pružný, ať už v terénu, anebo v těch zatáčkách, když mám 2, 3 a pálím to tam. Samozřejmě i v těch vyšších otáčkách, v těch vyšších rychlostech jsem to vyzkoušel a na 6 pak po německé dálnici, tak samozřejmě jsem to dokázal vytáhnout třeba i na 170, což bych u takhle malého motoru vůbec nečekal, ale úplně v klidu, prostě ta motorka komfortně 120, 130 se na tom dá krásně cestovat. Takže tohle mě třeba hrozně překvapilo, že i s takhle malým motorem jsem schopný dělat velké věci a ta motorka od 100 dál pořád chce jet a pořád to jede, což je naprosto super a vůbec bych to u tohohle z toho agregátu nečekal. Na to, že to je jednoválec, tak mi to přijde krásně kultivovaný. Je opravdu znát, že na té kultivovanosti tady zapracovali a na to, že to je jednoválec, tak to vůbec není ucukaný a já si můžu jet takhle úplně pohodičku a vůbec tam nejsou takový ty škuby. Na tom předešlém modelu to bylo takový syrovější, takový trošku jakoby nezdvořácký, ale tak ono to svým způsobem na tom scrambleru tě to taky baví, když je to takový neohrabaný. Ale samozřejmě odsaď pocať, když pak na tom jezdíš každý den a budeš na tom popojíždět někde ve městě, tak tě to začne otravovat po chvíli a proto tady to vyhlazení té mapy, vyhlazení toho průběhu, tak je to opravdu příjemná motorka. Najednou se to stalo krásně příjemný a mnohem uživatelsky přívětivější. Ale samozřejmě nestratila nic z té své dravosti, protože to jde krásně za plynem. A mě až překvapuje, že to má jenom těch 45 koní, protože ten projev, najednou se tam probudí ten italský hrubián. Ty vado, a letí to úplně nádherně. Tyjo, a kde to krásně za plynem i v tom terénu. Jo, opravdu, když potřebuju, tak se to úplně suprově sbírá. Ty vado, ale jedu na 3 do prudkého kopce a ono to se to sbírá, teda ono je to divoký. Rozhodně to není žádnej mazel, ale ukáže ti, že má v sobě slušnýho chuligána teda. Ne, že ne. Nádrž je tady na 12 litrů, což si myslím, že u motorky tohohle segmentu je tak akorát i vůči tomu motoru, i vůči té váze, tak si myslím, že to úplně v pohodě stačí. Já jsem s motorkou najel nějakých 200 km na tu nádrž, plus minus, a to si myslím, že jsem ji docela tahal. Samozřejmě ta nádrž, ta spotřeba je tam udávaná kolem těch 4,5-5 litrů, takže to si myslím, že je takovej střed, taková normálka. Každopádně si myslím, že jste schopný s tím jet i nějaký delší vejlet a samozřejmě v dnešní době jsou benzínky všude, takže to úplně neřeším, že třeba není nějaká extra velká.
Co se týče rámu a podvozku, rám je tady trubkovej z chromolibdenových trubek a zdvihy podvozku jsou tady 200 mm, což je rozdíl samozřejmě oproti těm scramblerům z řady Caballera, těm nižším. Tam jsou zdvihy kolem 150 mm, tady je o nějakých těch 5 centiáků víc a je to hodně znát. Už to má zase takového toho terénnějšího ducha a samozřejmě u rally verze je tady plně nastavitelný podvozek jak vpředu, tak vzadu. Je na to tady všechno docela pěkný přístup, jak vepředu, tak vzadu z téhle strany. Všude se tam docela dobře dostávám a ten podvozek jsem schopný si i docela naladit. Samozřejmě na moji váhu nějakých necelých 80 kg, tak to úplně je adekvátně nastavený a líbí se mi, že to je takový tvrdší. Někdo si na to třeba trošičku stěžuje, že mu přijde, že je to hodně tvrdý, ale mě to vyhovuje právě i na té silnici, kde jsem mnohem přesnější vůči tomu, že to je tvrdší a jsem schopný si pak dovolit třeba i něco poskočit nebo jít do nějakého tvrdšího terénu, kde samozřejmě nejdu zbytečně na nějaký doraz, ale mám tam tu jistotu, že to je pořádně odpružený. Co se týče kol, jsou tady vypletený krásný rávky, vepředu 21-palcový kolo a vzadu 17-palcový kolo, přičemž je to dneska obutý na Pirelli Scorpion Rally, což jsou pneumatiky hodně o kompromisu, ale jsou úplně perfektní na silnici, za mě mají úplně skvělý grip a myslím si, že to byla lepší volba než to, co tam dávali předtím, protože předtím tam byly hodně chlupatý gumy. Samozřejmě vypadalo to o to víc rally, o to víc terénějc, ale pojďme si nalít čistýho vína s touhle motorkou. Nebudu jezdit non-stop jenom v terénu a nebudu někde jezdit nějaký úplně hardcore enduro, ale myslím si, že na to, co já s tím pojedu, že to bude takováhle polní cesta, že to bude nějaká šotolena, nějaká louka, že s tím vlítnu do lesa, dám si nějaký malý skok přes kořeny, přes kameny, tak tam je ty opory úplně adekvátně akorát. Ten podvozek je hezky tvrdý na to, že to jsou vysoký zdvihy, že je tam těch 200 mm, tak jsem to čekal třeba takový uhoubanější, že to bude jako taková jako měkota a vlastně mi to krásně vyhovuje, minimálně teda na té silnici teď, když jezdím, tak je to super. Ta tvrdost mi zase dá tu jistotu v těch zatáčkách a společně s těma gumama si myslím, že se ta ovladatelnost na té silnici musela razantně změnit oproti tomu původnímu modelu. A na takovýhle ty cestičky, tyjo, to je to rychlý relíčko, žádný extrémní terén, ale takovýhle polňačky, šotolinky a tady můžu letět a ty vado úplně krásně to pobírá ten podvozek. A ta ovladatelnost je úplně suprová. Je tady cítit i v tom terénu, že to je opravdu lehoučký a že si s tím můžu krásně hrát. A to je na tomhletom úplně super. Nic se tady nějak extra neklepe, nic tady nerachtá, krásně to pruží. Hele, kořeny, no, trošku to koplo, je znát, že to je takový tvrdší, ale mě ty tvrdší podvozky úplně vyhovujou. Já zase nemám rád takový ty úplný měkoty. Tady už je to hodně kamenitý, hodně kořeny. Tohle už je docela jako na endurko, lehký. A úplně krásně to dává, tyjo. Hrozně mě to baví. Jako mě strašně baví ta jednoduchost té motorky. To, jak je to jednoduchý, jak je to lehoučký do ruky, jak se to hezky ovládá, jak to hezky poslouchá, jak to hezky jde za plynem. Tyjo, mě to fakt překvapuje, ale fakt mě to hrozně baví. Brzdy v
Vpředu 320 mm plovoucí kotouč a se 4pistkovým radiálním třmenem značky Biber. Vzadu pak 230 mm kotouč s jednopístkem. U těch brzd je tady samozřejmě ABSO a u téhle verze, u těch nových modelů je tady i náklonový ABSO, což oproti původním modelům je zase o něco posun. Je tady samozřejmě nastavitelná i trakce, a takže i tyhle všechny elektronické featurey ta motorka má. A na tu jízdu po silnici zase dává o to větší jistotu a o to víc tě tady všechno může podržet. Samozřejmě kontrola trakce i ABSO se dá tady vypnout, stačí si jenom přepnout na offroadový mod neboli all terrain, který tady je, a v tu ránu se mi vypíná trakce a vypíná se mi ABS na zadní kolo. Můžu si ho samozřejmě tady vypnout, i deaktivovat, i zapnout jednoduchým stisknutím tlačítka na pravý ruce, a každopádně už ty módy jsou tak nastavený, abych v tom terénu, když ho nepotřebuju, když potřebuju využít samozřejmě co nejvíc ty brzdy, tak ho mám rovnou vypnutý a pak skočím na silnici, jenom si tam šoupnu zase ten streetový mod, ten road, a všechno už to mám zase pozapínaný a všechno mě to krásně drží. No, brzdy jsou tady úplně boží. Na to, že to je jenom jeden kotouč, který je samozřejmě celkem velký, ale nečekal jsem od toho žádný extrémní brzdy. Jo, tak to brzdí úplně parádně. Co mi samozřejmě trošičku chybí, je možnost nastavení té páčky brzdový. Jo, je super, že tady mám novou páčku spojky, která je tady samozřejmě taky nová, přepracovaná, a tu si tady nastavit můžu, a je jenom škoda, že stejnou páčku nepoužili Italové i na druhé straně, kde bych samozřejmě občas to nastavení té páčky taky ocenil. Přece jenom když jsem tomu dával trošku na zadek a hodně jsem brzdil, hodně ostře jsem brzdil, tak pak už mi to začalo trošičku vadnout, ty brzdy, a už jsem se dostával třeba i na klouby, jo, ale tak já mám celkem velký ruce, ale samozřejmě takhle, jak to je, jak jezdím normálně, tak mi to naprosto vyhovuje, takže on to zas takovej problém určitě není. Ale samozřejmě, když už tady dali nastavitelnou spojku, tak mohli dát i tu páčku vedle. A neřekl bych půl slova. Udávaná suchá hmotnost je tady 150 kg, což je opravdu lehoučký, a pohotovostní pak 159. A je to znát nejen v těch číslech, ale samozřejmě i při té jízdě, kdy ta motorka na tu jízdu, na tu práci s tou motorkou je neuvěřitelně lehká. A jedna z věcí, která mě na tom strašně bavila, že ta motorka je fakt lehoučká do ruky, že se s tím krásně člověk hraje, a ta manipulace, to je úplně neskutečný. Výška sedla je tady 860 mm, což já, když mám nějakých 188, tak dosáhnu úplně v pohodě. Samozřejmě někdo menšího vzrůstu už by to mohl mít trošičku tak, ale za mě, já jako vysoký, tak se tady cítím hrozně komfortně, a možná se cítím i komfortněji, než bych se cítil ještě o těch 5 centiáků níž, kdybych byl na té klasické verzi. Tady mi to fakt sedne, a celá ta jízdní pozice je opravdu hrozně příjemná. Samozřejmě, tak jak mi to vyhovuje v sedě, mi třeba úplně nevyhovuje potom postoj. Když se postavím do stupaček, tak mám řídítka hodně nízko, a když potřebuju být trošičku nějaká terénní pozice, na kterou jsem třeba zvyklý, tak se k tomu musím hodně hrbit, hodně musím mít trošičku i dozadějc. Oni ty řídítka jsou dost dole, jsou celkem naklopený na mě,
takže se k tomu musím trošičku přizpůsobit. Čekal bych to od té terénní verze trošičku vejš, trošičku třeba vepředějíc na to kolo, ale to zase samozřejmě každému sedne úplně jinak. A když se na to posadí někdo, kdo bude mít 175 cm, tak mu to zase bude třeba vyhovovat mnohem víc než mě. Každopádně je to o tom si to vyzkoušet a řídítka nejsou třeba nic, co by se nedalo úplně změnit. Super je, že jsou tady v základu už takhle zandavací zrcátka, můžu si to sklopit prostě do toho terénu a nebojím se, že kdybych, nedej bože, to někde položil, byť to bude třeba v malé rychlosti, takže si to zrcátko ulomím, ale jednoduše si ho pak cvaknu zpátky a frčím dál. To je super. To je super, jsou ty stupačky. Tam je úplně krásná opora. Ty zubatý stupačky samozřejmě držej tak, jak mají. A tam ta opora je. Trošičku tady vzadu mi vadí na to, jak je to úzoučký, tak samozřejmě dozadu, když pak jdu, tak se to hodně rozvírá. Ne tolik, ale trošičku mi to rozvírá ty nohy. Ale víceméně cítím tu motorku pod sebou. Zase, kdyby to byla úplná žížela, tak bych se třeba neměl o co úplně zapřít. A vlastně mám tady aspoň tu oporu do těch nohou. Kdybych tohle měl celý shrnout, tak mě tohle motorka strašně bavilo. Nejen, že mě bavila, ale baví mě jak svým vzhledem, tak svýma jízdníma vlastnostma. Ten motor je extrémně zábavný, je super pružný, je krásně plynule vylazený, všechno tady funguje jak má, je to hrozně jednoduchý, je to intuitivní, je to krásně ovladatelný, ať už vůči té váze nebo vůbec té ergonomii té motorky. Prostě mě to fakt hrozně bavilo. Na to, že to není žádný silák a že tady není Bůh ví jak velký motor nebo Bůh ví kolik koní, tak čert to vem, protože ta motorka, tak jak na to sedneš a jedeš, tak tě hrozně baví. Od samého začátku do samého konce mě tohle pořád jenom bavilo. Bavil mě i zvuk, bavilo mě ten projev, bavilo mě to fakt celý. A to neříkám nadarmo, protože samozřejmě občas z některých technických údajů si řeknete o motorce OK, tak tohle to bude super, protože to je super nabušený, bude to super silný, velký motor, všechno tam je. A není to tak třeba dobrý, jak čekáte, ale tady od toho vůbec nic nečekáte a vlastně takhle vám to jenom kouzí úsměv na rtech. A myslím si, že s tou cenovkou, která je tady nějakých 189 000, necelých 190, tak je tady hodně muziky. A ačkoliv je tohle takový klišé, který se říká furt, tak to neříkám nadarmo, protože opravdu si myslím, že za necelý 2 kila je tady krásně vybavená motorka, který má všechny elektronické věci, které potřebujete, není tam nic extra navíc, co vůbec nepotřebujete. Je tady krásný retro design, který se mi nevokoukal, i když na to koukám už celý dny a hlavně vás ta motorka furt baví. Takže já, ačkoliv už jsem takový náročnější občas, tak jsem k tomu přišel úplně bez očekávání a ta motorka mě fakt mile překvapila. Ať už jízdníma projevama, anebo tím, jak vypadá, mně se to fakt líbí a za ty peníze mi přijde, že to je opravdu super. Takže tak, jak na tom Fantic zase zapracoval a ty věci tady jsou o něco hezčí, jsou o něco funkčnější, všechno to funguje líp a líp to vypadá, je to zase takový modernější, tak se tohle fakt daří a jen tak dál Fanticu, prostě zase další pěkná Italka, která bude dělat parádu a která bude dělat hlavně úsměv na rtech. Jako tohle je novodobá babeta, ale to nemyslím fakt jako zlé, to myslím vůči té skvělé univerzálnosti a to, jak to prostě čapneš doma a vyjedeš, tyjo, úplně s ničím
jako žádný požadavky na tebe ta motorka nemá, ani ty na ní a úplně krásně to funguje. Jako s úplnou lehkostí a jednoduchostí, tyjo, fakt super. No a ještě jako to skvěle vypadá. To je jako další přidaná hodnota, jako podívej se na to, ale s tímhletím seš prostě frajer. Jako bezesporu, tohle je frajerská motorka. Ještě jako, kterou můžeš řídit s A2, takže prostě jako v 18 jsi mega frajer, který projde všude všechno, nic ho nezastaví a ještě jako si to mega užívá. Tohle to mě hrozně baví. Ty vado.